Toto je země v dobách, kdy ji jako svěží a úrodnou planetu obývali dinosauři. Všechno však změnil kus kamene o šíři pouhých 6 mil. Udeřil silou 10 000 jaderných zbraní. Bilion tun hlíny a kamene vyvržený do atmosféry vytvořil dusivý obal, jimž 1000 let neproniklo slunce. Už se to stalo. A stane se to znovu. Je to jen otázka času. Armagedon. Je to nezřetelné. Můžeš to zopakovat? Můžeš nám to zopakovat? Juste, rozumím. Zkusím to znovu. Držíme ti palce. 689028, držte se. Už to bude. Přátelé, už tam budu. Jasné, Pete to určitě zvládne. Dobře, Pete, vidíme tu spojku na monitoru. Dáme ti pokyn, až to do sebe zapadne. Dobře, dejte mi 10 vteřin. Silně mu bije srdce. Pete, tady Truman. Jak se ti tam vede, chlape? Poslyš, Pete, sledujem tvůj zdravotní stav. Dám ti niklák s bizonem, když se trochu sklidníš. Děláš to pro mě? Pro tebe vždycky. Dobře, máme spoustu času, chlapče. Tak hezky v klidu. No jo, už to vypadá dobře. A je v pohodě. Pokračujte, Atlantis. Rozumím, jasné, už bychom mohli stáhnout, Pete. Co to sakra je? Neslyším! Ztratili jsme spojení! Stuarte, přetoč to zpátky! Nějaké střely. Sektor 5-9, vidím 3. Teď už 5 neznámých předmětů, mám jich plný monitor. Padají na atlantské pobřeží. Může jít o překvapivé napady. Pane prezidente, vesmírná loď Atlantis explodovala. Ihned chci 3 skupiny. První možné interní selhání. Prověřte záznamy. Začněte odzadu, třeba to byl defekt. Druhá velení letectva Pentagon a 50. taktickou. Porovnejte jejich záznamy o pohybu asteroidů. Prověřte to pak znovu a pak ještě jednou. Třetí další možnost. Jakékoliv, ano. Rosy, ty sedneš k telefonu a zburcuješ 11 000 lidí. Volte je v Timuku. Jdeme. Karle! To jídlo máš na stole už 10 hodin. Dám se rozvést. Dokty, já tu mám něco velkého, nevím, co to je. Jakoby tam nahoře něco hořelo. Přines mi můj adresář, prosím tě, mám tam jména těch chlápků z NASA. To snad ne, jsem snad nějaká tvá otrokyně nebo holka na zavolání. Přines sakra ten adresář a fofrem. Tak dělej! Pentagon neregistroval žádné odpálené střely. Moment. Můžou to být kusy Atlantisu. Jo, nebo taky Santa Claus. Než získáme konečnou spolehlivou informaci, generále, vyhlásíme 3. stupeň pohotovosti. My dva to někam dotáhnem. Jasně, jo, bráko, nebudu celý život jezdit na kole. Kápeš, co říkám, se sedám na motorku, chlapče. To bude v pohodičko.
vydali. Pomávali, Ríšo, jezdíme celý dopoledne. Neuděláš pobeď? Přerušujeme pravidelné vysílání zvláštní zprávou. Vesmírná loď Atlantis explodovala ve vesmíru ve 3 hodiny 37 minut východního času. Vedení na prá nám hele! To je moje Godzilla! Taký pust! Co je? Nekopej mi do malýho rýsidlu, stoku! Hele, on mi chtěl sežrát Godzilla, tak s tím koukej něco udělat, prcku! Hej, Richarde, kdybych nebyl křesťan, prohodil bych ti tu poutnu s tou vyžanou prdel v oknem! Proč nejdem? Víte proč? Protože tohle je New York City. Mohlo se stát všelico, třeba teroristická bomba, nebo nějaká mrtvola, anebo taky páteční vejplaty. Nikdo ji nedostane, tak skočí z okna. Já si chci nakoupit. Já taky. Jenže to nejde, protože vysíme v zácpě. Malej Ríšo. Už jdu, malej Ríšo. Vydrž, malej Ríšo, už běžím. Hlavně se neboj. Já tě pohaď dostanu. Dobrý bráko. Vydrž! Zavolejte někdo Poldy! Mám jich plný monitor. Jsou úplně všude. Neznámé předměty pronikají atmosférou od Finska po severní americké pobřeží. Zaměřte se na zmapování trajektorie. To může trvat týden. Zkuste to, chci vědět, jestli už máme nejhorší za sebou. Volá vás generál Kimsey. Padají od Finska po severní Karolínu. Nejsou to rakety. Tak co to sakra je? Jsou to meteority. Zničili i Atlantis. A oběti? Prezident se ze svého letadla dožaduje odpověď. Už je po všem. Generále, právě teď to zjišťuje 11 000 lidí z NASA. Až to zjistí, řekneme. Poslouchejte, Karle, jen v klidu a po pořadě. Jste rozhodně první. 1, 2, 3, 9, 12, 39, ano? FBI ho lokalizovala. Viděl výbuch ve vesmíru. Dobře. Zdržte ho. Poslyšte, Karle, je to přísně tajné. Pane, já byl marně, chápu vás. Ale ještě něco. Nazvete ho po objeviteli, ne? Ano, jist. Tak ať se jmenuje do té pomíženě. Je to zlostná, otravná bestie, od který se nedá utíct. To je od vás, milé. STI, tady Clark, potřebuju nasměrovat Habla a to hned. Rozumím. Natočte Habla. Je obrovský. To je anomálie v 1643. Tuhle jsme zachytili v 1650. Letadlo prezidenta Spojených států. Tuhle anomálie 17.00. Nechte už těch anomálií. Co je to zač? Je to asteroid, pane. Jak je velký? Pane, náš odhad je 90. Je velký jako Texas, pane prezidente. Ano, pane. Dáme, co pak jsme ho neviděli dřív? Náš rozpočet na tohle pozorování je $1 000 000. To nám dovoluje sledovat asi 3% oblohy. To uznáte, pane, že je hodně málo. A ty dneska ráno? Nestály za, byly velké jako míče na košíkovou nebo Volkswageny, ty maličké. Tam se narazí do nás. To právě teď zjišťujeme, pane. Jakou škodu může... Jakou škodu? Totální, pane.
Je to takzvaný zabiják. Zahubí lidstvo. Nezáleží na tom, kam dopadne. Nic nepřežije, ani bakterie. Bože můj. Co uděláme? Máme 18 dní, než dopadne. Dobrá rána. Hezký den! Pozor! Jdu! Ročně vám dávám 50 tisíc. Proč se vlastně tak rozčilujou, či? Asi považujou těžbu nafty za blbost. Víte, kolik nafty sežere za hodinu ta vaše rachotina? Zjistil jsem něco zajímavého. Dvojka včera vyvrtala 180 stop. Komu pak za to vděčí? Můžeš dvakrát hádat, ale to mi to bude stačit jedno. Proč si nal, AJ? AJ, seš tam? Ano, výborně, v posteli, vstávej. Ach, ahoj, chceš se mnou mluvit? Jo, hledal jsem. Jseš nasranej, no jo, to vidím. Ne, a víš proč? Řeknu ti to. Nasranej je slabý slovo. Víš, že jsem včera zavřel dvojku, ne? Jo, měl jsem takovej pocit. Tak já ti něco řeknu. Někdy za hodně, hodně dlouho, až budeš velký a budeš mít vlastní společnost a 8 melounů z každý smlouvy, tak si klidně dělej, co ten tvůj pitomej mozek napadne. Ale dokud je na vrtný věži mý jméno, budeš poslouchat mě, rozumíš? Jo, rozumím. A teď od tebe chci slyšet jen 5 slov. Já... Už to víckrát neudělám. Jsem blbec, byla to pitomost. Už to neudělám, jsem kreten. Vím, komu to tady patří. Co se to tu děje? Co by se tu dělo? Vždyť víš, jsem trochu nervózní. Jak dlouho pro mě děláš? 5 nádherných let. A za těch 5 let ses mi nikdy takhle rychle neomluvil. Něco se tu děje a já zjistím, co to je. Hele, já začnu úplně znovu. Budu se od tebe učit. Co ty na to? Kde se to tu vzalo? Dobře, já to vysvětlím. Ty to vysvětlím? No jo, jasně, vysvětlím. No to jsem opravdu zvědavý. Zůstaň tu. Grace. Ahoj, Harry. Pokud vím, vždycky se mi říkala tatínku. Promiň, Harry. Měla by ses oblíct. Ty zůstaň tady. Hned jsem zpátky. Uděláme to takhle. Chci od vás všechny strategické postupy pro případ kolize. Ano, nápady, programy, všechno, co jste si kdy někam načmárali. 30 let zpochybňovali význam NASA, dneska jim odpovíme. Ty jsi o tom věděl? Ne. No, fakt jsem to nevěděl. Nebyl to Harry. Harry, dost. Už to chápu, je to jasný. Neblbni. Jo, já to chápu, ale... Odpráskne tě. Ne, neodpráskne. Harry! Co je to s tebou? Smír se s Bohem, AJ. Vzal si na mě pušku, střílí po mně. Harry, to už není sranda. Harry, poslouchej mě, můžem si o tom popovídat. Tak ono to je vážný. Jo, hodně vážný. Medvedě, chce mi zastřelit. Pomož mi, až uvidíš Harryho, vem hodím klíčem. Slíbil si jeho tátovi, než umřel, že se o kluka postaráš. Nejsem si jistý, jestli ti péči patří taky střílení. Nechceš si odložit bouchačku, šéf? Nepleť se do toho, medvěde, uhni. Chci jenom kámošovi umožnit náskok. Prosím tě, přece si nezabiješ nejlepšího chlapa posádky, než narazíme na naftu. Čiku, já ho nezabiju, jen mu ustřelím nohu. S tím se dá pracovat. Pamatuješ starého Franka Marshalla, který dělal léta s jednou rukou? Ale nijak zvlášť dobře. Harry, zahoď tu pušku, ty jsi zešílel! Hele, děvče, jdi se oblíct a uhni z cesty. Nemůžeš mi už poroučet. Fajn. Oblíc. A hned. Nech už toho, ano. Chvíli to byla sranda, ale ta už... Neblázni. Harry, to je nezákonný. Není, mám přechodný pominutí smyslu. Připadám ti šílenej. No. Harry, ale přibrzi, přestaň, no. Přestaň. Harry, přestaň, Harry. Jen klid, poslouchej mě, jako chlap chlapa, celá vážně.
Já jí mám rád. A to mě právě sere. No tak, Harry, přestaň dubnout. Dostal jsem to! Dostal to! Nemířil jsem na tebe, to byla odražena. Hele, je to sranda, dokud to někdo nekoupí. Hele, koukejte, zlítaj se k nám hosti! Někdy v 74. nás poprvé napadlo, že by mohl meteor nebo asteroid... Tak mi to řekne někdo, kdo ráno vypil mín kafe. Doktore, přeložte mi to. Pane, náš první plán počítal s využitím laseru, který by objekt zahřál, až by se rozpadl. To je jako střílet vzduchovkou na nákladní vlak. Měli jsme další nápad. Přistaneme na něm a rozprostřeme tam solární plachty. Po hodně veliké ploše. Plachty budou zachycovat solární větry, takže dojde k přehřátí hmoty asteroidu a... No tak lidi, to musí být něco realistického. Máme 18 dní. 431 hodinu, 15 minut a 18 vteřin. To není zrovna moc času. No! Zdravíme vás! Přestaň s tím, Harry. Vybrala jsem si ho já. Do toho nemáš co mluvit. Jdu jedinej v tvým věku. To není výběr, jen nedostatek možností. Nechápu, jak si můžeš myslet, že máš právo kecat mi do života, Harry. Takže bejt tvým tátou nestačí, jo? Nestačí! Odkdy? Co jsem se v deseti stala starší než ty, Harry? Co odešla máma, zkusit z toho vybrat. Hele, já chápu, že jsi poznamenanej přirozenou nezralostí a odpouštím ti. Možná jsem nezralej, táta, dobře, ale jsem tvůj zaměstnavatel a jako tvůj šéf tě večer posadím na loď a od pondělka budeš v kanceláři, rozumíš? Tak jo, končím. Grace, to nemůžeš, já tě potřebuju. Hej, pomoci, kdo je naj? Najho? Ahoj, Harry, ahoj. Čemu se usmíváš? Tati? Chodím s ním už 5 měsíců, Harry. Kadomo, Simalaj. Jsi pokrytec. Copak jsem ti někdy v něčem bránil? Co třeba v životě, Harry? Při první periodě mě musel Fermon vzít do Taipei pro Tampax a pak mi to ještě ukázat, Harry. Ne, to ne, jen jsem jí to řekl. Neukázal, Harry. Hrála jsem si s titanovýma hloubkoměrama místo panenek. A ptáky a včely jsem znala jen z Freddyho tetování. Jo, vychovával jsi mě svrtákama. A teď jsi překvapený, když se do jednoho zamiluju. Tak kdo je tady pokrytec, Harry? Koukněte na ty nádherný roury. Poslouchej mě, ne, ty poslouchej mě, Harry. Jsem dospělá. Podotýkám, blízkost asteroidu a nedostatek času nám nedovolí uskutečnit plány. Co tam poslat 150 jaderných hlavic a rozbít to na kusy? To je pitomost. Ptal jsem se snad vás. To je doktor Ronald Quincy z výzkumu, možná nejchytřejší člověk na Zemi. Mohl bys toho vyslechnout. Generále, když vezmete ten asteroid, jeho složení, rozměry a také jeho rychlost, můžete po něm střílet, jak chcete, a on si prostě poletí dál. Prezidentovi vědečtí poradci jsou toho názoru, že jaderný výbuch může změnit dráhu letu toho asteroidu. Znám prezidentova vědeckého poradce, studovali jsme spolu. V situaci, v jaké jsme, bychom neměli dbát rad člověka, který měl 3 mínus z astrofyziky. Prezidentovi poradci se mýlí. Já ne. Zásah zvenčí nebude stačit. Představte si třeba dělbuch na dlani. Odpálíte ho, co se stane? Spálíte si jen ruku. Ale když ho odpálíte v zavřené pěsti, do smrti za vás bude otevírat kečup vaše žena. Tím chcete říct, že ho musíme odpálit zevnitř? Přesně to mám na mysli. Jak? Navrtat. Seženeme odborníka na vrtání. Harry, hoče, narazili jsme! Až tam jde AJ! Narazili jsme! Chce to roulu, napojte to! Je to plynová kapsa! Dělejte! Já to říkal! Jsem genius, nebo je to klika? Vůli ničemu jsem to vypnul, blbečku! Vypustnej, ventil je otevřenej! Kluci, napravdu! Dvojku! Grace, odveď to, co to jen ty! Všichni mi doporučují jediného muže. Pracoval v každém terénu na téhle zemi. Když všichni říkali, že to nejde, on to vyvrtal. Všichni to přežili? Je tam ropa! Dnes
Dneska to mohlo někoho zabít. To by si vzal na svědomí? Super! Skvěle! Jdeš náš člověk, Harry. Tak jo. Máš padák. Je tu Harry Stamper? Jo, já jsem Harry Stamper. Co chcete? Pane Stempre, jsem generál Montgomery, velitel letectva v Pacifiku. Posílá mě ministr obrany na přímý rozkaz prezidenta Spojených států. Naléhal je otázce národní bezpečnosti. Měl byste nasednout do vrtulníku a na nic se nevyptávat. To vás poslal Magor Willy? Bohužel neznám Magora Willyho, pane. Myslím to smrtelně vážně. Harry? Co? Přísahám, že mi neřekla, jak je stará. V pohodě, jen klid. Tady jde o mě. Aha. No tak nic. Tak jo, generále, letí. Za jedný podmínky. Poletí se mnou moje dcera. Co se provedla? A my chcete odvést. Pane, zůstaňte. Ale... Vypu, vyplat je a odvést je z počiny. Pan Stemper? Ano, jsem Harry Stemper. Těší mě, slečno. Kým jsi? Těší mě. Slečno Stemperová. Jsem Dan Truman, výkonný ředitel. Jménem tady nás všech bych se chtěl vážně omluvit. Omluvit? Nevím, jestli ještě nějakou omluvu snesem, pane Trumane. Omlouvají se nám už 18,5 hodiny. Takže co kdybychom šli rovnou k věci a vy byste nám řekl, proč tady v NASA vůbec jsme? Raději mezi čtyřma očima. Pane Trumane, já před svou dcerou nemám tajemství. Takže ať už to uslyší teď nebo posléze ode mě, stejně se to jednou doví. Tahle kometa vletla do pásu asteroidů a poslala na nás shuttle. Příštích 15 dní bude z naší planety střelnice. I když asteroid spadne do vody, stejně zasáhne Zemi. Narazí na dno a mořská voda se začne okamžitě vařit. Pokud dopadne do Tichého oceánu, jak si myslíme, zdvihne 3 míle vysokou přílivovou vlnu o rychlosti 1000 mil za hodinu, která zaplaví Kalifornii a zasáhne až k Denveru. Japonsko zmizí. Austrálie také. Polovina lidstva zahyne prudkým žárem a zbytek umrzne v následné zimě. Neuvěřitelné. Ale přesto naprosto reálné. Řítí se na nás právě teď. Rychlostí 22 000 mil za hodinu. A není před ní úniku. Doufám, že nechcete vyplašit lidi. Nikdo o tom neví. A nebude vědět. V příštích 10 dnech může asteroid zaměřit jen 9 teleskopů. 8 máme pod kontrolou. Prezident prohlásil tuto informaci za přísně tajnou. Kdyby pronikla ven, přes noc přestane fungovat celá společnost. Výtržnosti, náboženská hysterie, naprostý chaos. Umíte si to představit? Jako apokalypsa z Bible. Na Zemi je 6 miliard lidí. Proč jste si vybrali mě? Připravíte lidi, kteří poletí. Cože? Pošleme k asteroidu. Přistanou, vyvrtají díru, dají tam jadernou nálož, odlétnou a odpálí to, pokud to dokážou s tímhle vybavením. Ta vrtná souprava je totiž prototyp postavený pro výzkum Marsu. Možná ho trochu znáte. Jo, to bych asi měl. Je totiž můj. To jste ukradli na patentním úřadu? Ano, tak nějak. Tak okamžik. Já si vrtám na svý plošině, vy mě odvezete přes půl světa, přestože jste mi ukradli patent a nedokázali jste ani přečíst plány, ani to sestavit, je to tak? Ohled na patenty brát nemůže. Nech toho, Quincy. Na Mars už se nedostane, ale může zachránit naši planetu. Musíme rychle zjistit, co s tím je. Říkal jste, že jsme to špatně sestavili? Ne, říkal jsem, že jste to úplně zvorali. Zaprvé máte obráceně odsávání. Budu hádat. Ničili se vám rotory a vy nevíte proč. Ano, přesně tak. Jo, protože máte blbě nastavený převody. Kdo s tím pracoval? Oni. Cvičili jsme je na to 8 měsíců. 8 měsíců? Tak nějak. No, to zírám. Takže tihle lidé by to měli provést. Vy byste je měl připravit. Tak co myslíte, pane Stemper? Víte, vrtání je věda, umění.
Já jsem z třetí generace vrtařů. Dělám to celý život a stejně o tom nevím vše. Zřejmě vám někdo řekl, že jsem v tomhle oboru nejlepší. Ale to jen proto, že dělám s nejlepšíma. Když nevěříte svým lidem, můžete to zabalit. Když tam chcete poslat tyhle kluky, fajn. Určitě jsou to dobrý astronauti, ale o vrtání věděj kulovi. Jaký máte náhradní plán? Náhradní plán? Náhradní plán? Máte nějaký náhradní plán, ne? Ne, nemáme žádný náhradní plán. A to je to nejlepší, co tahle ta úžasná vláda Spojených států dokáže? Vždyť jste na sakru cinál. Vyslali jste člověka na měsíc. Jste geniové, to přece musíte mít zmáknutý. Určitě máte někde lidi, kteří posedávají a vymýšlejí a někdo je musí jistit a přesto nemáte žádný náhradní plán? Těhle těch 8 skautíků, to je jediná naděje lidstva? Ano. No, bože, sakra. Nemáme na to moc času. Pomůžete nám. Jde jenom o vrtání? Ano. Žádný procházky vesmírem a podobné blbosti? Jen vrtání. Kolik tam chcete poslat chlapů? Posíláme 2 raketoplány, 2 týmy. No dobře, ale chci svý vlastní lidi. Máte je mít. Tak nám pomůžete? Ano, pan. Díky. Prostě nevěřím nikomu jinému. Tak to je. Ne, paní Kerlínová, tady Harry Stemper. Kdybyste viděla medvěda, tak že ho schání Harry. Tak se dostanou z plošiny, rozprchnou se. Chiltis Kerlín, nejspíš jedinej velký černoch na velký motorce v Jižní Dakotě. Kde medvěda? Max. Má to váhovej limit? Max. Ahoj, mami. To je roztomilý, Maxi. A napekla jsi mi dost mých oblíbených koblí. Maxi, snad zase nepůjdeš sedět. Ne, mami. Opravdu? Ale já přísahám. Určitě chci Spermon. Říkáme mu Spermon, protože je na ženskou. Můžeme začít všemi barevně Orlis. To je nádherný kámen, co? Jseš vdana? 14 dní. Vidíš ten diamant? Jo. Ale to není diamant. Dá si ještě pana. Jo. Pane, nezájem. Jde o věc národní bezpečnosti. To vám přijde. Pojďte hned. Kolik je tě? Oscar Choi. Snílek, ale výborný geolog. Má koňský ranč u El Paso. Co to je? Pan Chick Chetko. Hraje Krebs v kasínu Palace v Las Vegas. Já! Charles Chico, konec. Kdo bude na druhý soupravě? Co třeba Benny je dobrý? Jediný, kdo to umí jako já, je AJ. Myslela jsem, že mu nevěříš. Ale podle tebe můžu. Začínáš se vzmáhat, chlapče. No jo, bejt sám pro sebe má své výhody. Dělám podle sebe. Nikdo mě nestřílí do nohy. Nemáš sebou bouchačku, že ne? To je dobře, protože bych se moc rád dozvěděl, proč potřebuješ pomoct. Znamená to snad, že jde o něco, s čím si velký mistr a těžký frajer Harry Stemper nedokáže poradit. A tudíž mě k tomu potřebuje. Tak nějak. Tak počkej. Nemohl bys vyklopit, o co jde? Čeká nás těžký úkol. Hele, Harry, je takových 5 slov, který bych od tebe rád slyšel. A ty jsou, víš, AJ, já se tě fakt cením. Už dlouho si tě cením. A strašně žeru tvou práci, jsem s tebe hotovej. No tak to asi bylo víc slov. Stačilo by jen, AJ, promiň, já tě mám rád. Víš, AJ, tady se nejedná o kšeft na téhle planetě. Opravdu. Tak proč jsi přišel? Harry, o co jde? Maxi, a něco, jo, tak, jak je. Co je, Harry, našli nám ropu na Uranu? Ah.
Nikoho nenutím. Můžete si sedět na zemi a čekat, až ten velký šutr spadne a zabije všechny vaše známé. Vláda Spojených států nás požádala o pomoc. Chce někdo odmítnout? 20 let jsem tě nenechal ve štychu. Tak teď s tím nezačnu. Leď. Samotný vás v tom nenechám. Jdu do toho. Hele, to je historický. Fakt. Chlapi, Krucinál, budeme hrdinové. No, jasně, že letím. Já nezdílím jeho nadšení. Znáte mě. Ale jdu do toho. Co je ti, Maxi? Já ne. Tak teda, jak myslíš? A co ty? Letím. No dobře. Letíme. Nechci být nějaký materialista, ale dostaneme rizikový příplatek. Jestli mě chcete nějak uklidnit, vzdejte to. Abych řekl pravdu, trochu jsem se uklidnil. Ten čik sloužil 6 let u letectva. Máme tu loupež, napadení, vězení, útěk před začením. Jeden z nich je výběrčí mafie. 2 dost dlouho seděli. Jenže ve svém oboru jsou nejlepší. To já taky. A přesto nejsem naivní. Ročně jde na obranu 250 miliard dolarů. A teď tohle. Osud planety svěříme bandě dementů, kterým bych se bál dát špuntovku. Tak co řekli? Poletěj. Ale mají několik požadavků. Třeba? No, je to jen pár věcí. Nic velkýho. Jen například Oscar má pár nezaplacených pokut za parkování, takže by je rád smázl. 650 pokut v 700. Já jim to řeknu, Oscar je sám. Dobře. Noonan má 2 kámošky, co chtějí americký občanství bez podmínek. Max by chtěl, aby zas byly 8-stopý pásky. To asi nepůjde. Co tu máme dál? Chick chce týdenní luxusní ubytování se stravou ve svým kasínu. Vždyť nechceme po vás prozradit, kdo zabil Kennedy. Medvěd by rád poznal, co to... Bílej kůd? Bílej dům. Bílej dům, jo, rád by přes léto bydlel v Lincolnově ložnici Bílýho domu. To je vše. Jistě, to se asi dá zařídit. Aspoň něco. Harry! Jo. Ještě něco. Nikdo z nich už nechce platit daň. Nikdy. To je pro koně? Jestli mi to píchnete, probudnu vám s tím pajš. Viděl jste Pulp Fiction? Umírá, odstupte mu! Freddy, jsi v pohodě? Připadám ti v pohodě! Není to tak špatný, trochu to lechtá. Pane Čeple, teď vy? Sakra, dámo, já přijel jen vrtat. To já taky. Máte trochu vyšší triglyceridy a cholesterol naprosto příšerný, tak co vy na to? Přestaň jíst škvarky, medvěde. Aspoň, že mají dobrou náladu. Brnkačka, chcete se se mnou srovnávat? Ve 12 jsem vyhrál cenu od Westinghouse, nic moc. V 19 publikoval, ve 22 2 doktoráty z chemie a geologie. 2,5 roku jsem učil na Princetonu. Víte, určitě jsem v životě poznal pohodlnější místnosti. Proč to dělám? Je to dobře placený, pořád jsem jinde a můžu si hrát s výbušninama, baví mě to. Tak jo, zkoušejte si na mě psychologii, dobře. Nejvíc mě dokáže vytočit, když si někdo myslí, že Jethro Tull je člen té skupiny. A kdo je Jethro Tull? Nejradši mám haggis. Srdce, plíce, játra. Narvu to do ovčího žaludku a uvařím. To dodá chlapovi sílu. Já nejsem blázen, jsem jen trochu rozrušený, jo? Pořád tu do mě něco cpete, ale víte, až to skončí, nemohl by se mnou někdo pomazlit, nebo tak? To
taky klopka už mě začíná srát. Vyrovnáte se s tím? S tímhle si určitě poradím. Ale nevím, jak se vyrovnám s tou místností. Ženská velký kuzy. Ženská střední kuzy. Harry jak mě buzeruje. Harry mi za něco nadává. Harry mi říká, že mi nedá dceru. Vážím si toho. Nezadržujte to. Výborně. Na střední škole jsem měl těžký úraz hlavy. Ta vypadá jak vy? S kozama. Já to zvládnu. Nebojte se. Hombra! Kaps, vítězej světový sérii! Neprošel. Neprošel. Naprosto nevhodný. U jednoho jsme našli dokonce ketamin. To je velice silné sedativum. Sedativa užívá kde kdo? Ale tohle se používá pro koně. Někteří kluci jsou dost velký. Víte, normálně nám trvá 18 měsíců, než psychologicky připravíme vybrané jedince na cestu. Tihle vykazují různé druhy agresí. Dokážou tu cestu fyzicky přežít. Víc vědět nepotřebují, ano? Já osobně nechápu, jak přežili ty testy. Schválně. To je příšerná sedánka. Dobrý den, jsem plukovník Willy Sharp. Povedu jednu X-170 k tomu asteroidu a kromě toho vás mám připravit na práci ve vesmíru. Abyste to tam ustáli. Američtí kosmonauti cvičí léta. Vy máte 12 dní. Má někdo snad inteligentní dotaz? Co je X-170? Jste první civilisté, co ji uvidí. Říkáme jim X-170. Jedná se o přísně tajný projekt. Tenhle i jeho dvojče z Vandenbergu převezeme zítra na Floridu. Myslel jsem, že se rádi podíváte. Ty raketoplány se jmenují Freedom a Independence. Pod pláštěm z pevných titanových slitin je to nejmodernější vybavení, jaké kdy člověk vymyslel. Takže plukovník letectva Davis a pilot NASA Tucker povedou Independence. Plukovník letectva Sharp, pilotka NASA Watsonová povedou Freedom. Rubber a Halsey mají na starost jaderné nálože. No prostě, myslel jsem, že byste se mohli seznámit. Pánové, vítejte v nácvikovém středisku bez tížného stavu. To se tam budeme koupat, nezapomeňte si plavky. Téhle obludě říkáme pásovec. K ní bude připojena vrtná souprava. Má výkon 800 turbokoní při téměř nulové gravitaci. Můžeme se na to kouknout? Všechny ty gumové hadice vyházej, Maxi, spočítej je. Potřebujeme kratší řadící páku. Vinci, řekne mi někdo, co je tohle? Ano. Nabíračka na zmrzlinu? Kolik stála, tak $400? Za celou svou vojenskou kariéru jsem neviděl větší bandu ubožáků. Let do vesmíru bude pro vás obrovský nápor. Teď vám to trochu přiblíží. NASA má jedný z nejlepších pilotů na světě. Zatlačí vám oči dozadu do hlavy. Opatrně se mnou, jo? Letí poprvé! Celá vážně prohlašuju, že mám trochu strach. Teď s vámi zatočím. A převrátím. Co mi to děláš? A z tohohle vás budou bolet všechny kosti. A když budete zvát, ještě zvětí na přípravci dolů! Jak vypadají ostatní? Promiň, že jsem ti to tam poblil. Nezapomeňte to zrentgenovat, když kdo to namontujete. Kdo bys si chtěl být? Já nevím, Oskar. A kdo ty? Han Solo. Ne, jestli je někdo Han, tak já. A ty jsi Švejt. Cože? Viděl jsi vůbec Hvězdný války? Tak za ty zapijte! Vyplete! Neil Armstrong v 69. po měsíci poskakoval. Poskakoval, protože je tam menší gravitace než na Zemi. Na asteroidu to bude podobné. Sledujte. Když se tam něco vymrští dostatečnou silou, prostě to odlétne do vesmíru. Čím to je? Jsem nadrženej nebo je fakt tak pěkná? Pěkná. Budeme mít skafandry nové generace s ředitelnými akceleračními tryskami, takže nebudete skákat jako Neil Armstrong. Ne, myslím. Pane? Ano? Co tam řešíte? Nic. Já vám teď totiž popisuju, jak vás ty ředitelné trysky udrží na zemi. Takže kdybych vám nakopala koule a vy jste je neuměl ovládat, co se vám stane? Odletím pryč. Ano. A kdy to začneme trénovat?
Pánové, máte 30 vteřin na nasazení přilep. Odsajeme kyslík a vy poznáte, jaké je to ve vesmíru. Jedem! Dekomprese za 30 vteřin. Aktivuji rychlostní simulátor. Tak, pánové, takhle to bude probíhat. Těm modelům se příliš nesmějte, vím, že nejsou v poměru. Oba raketoplány odstartují v úterý v 18.30. Po 67 minutách se spojíte s ruskou orbitální stanicí, kde čeká kosmonaut Andropov. Ten vám doplní tekutý kyslík, vaše palivo. Pak se odpoutáte a 60 hodin poletíte k měsíci. Na přistání na asteroidu máte jediný pokus. A to přesně ve chvíli, kdy bude mít měsíc. Využijete lunární gravitace. Zažehnete trysky, obletíte měsíc a dostanete se za asteroid. Zrychlení 11G. G? To znám z večerníčku. Jak toho, no, Kojota posaděj do praku a on si dá na záda tryskovej pohon. Takhle nějak to bude vypadat? Hermone. Myslím to vážně, protože Kojotovi to moc nepomohlo, Harry. Jenže my máme mnohem lepší rakety než Kojot. Takže, až skončíte s tím večerníčkovým manévrem, budete mít rychlost 22 500 mil za hodinu. Obletem se dostanete za asteroid, kde snad díky lunární gravitaci nebudou žádné menší meteority. A přistanete tady. Všechno. Každý tým má přesně určené místo přistání. Na těch nejměkčích skalách, jaké tam jsou. Nechceme nic nechat náhodě. Budete vrtat současně. Kdo se dostane do 800 stop, vyhrál. Ten asteroid je velký, pevný, má svou gravitaci a dá se po něm chodit. Přesto používejte trysky, usnadním vám to. Dobře, pane Trumene. Když připustím, že tam přistaneme, jaký tam budou podmínky? 200 stupňů na slunci minus 200 ve stínu. Velice ostré skály, nepředvídatelná gravitace, nenadále erupce, tak nějak. Takže ty nejhorší možný podmínky. Dík, to mi úplně stačí, nejhorší podmínky. Takže to vyvrtáte, položíte nálož a odpálíte. A teď pozor. Musíte to odpálit dálkově, než asteroid mine tuhle hranici. Nulovou bariéru. Kusy asteroidu by se měly odchýlit natolik, že nás minou. Kdyby bomba vybuchla za nulovou bariéru, je po všem. Apollo, tady Houston, odpalte rakety. Takže ty rakety jsou nádherný. Oskare? Ahoj, Harry. Co, jak se vede? Neviděl jsi Grace? Jo, je v hangáru s AJM. Harry, počkej moment. Říkal jsi Grace? Já myslel medvěda. Vezmeš si mě. Grace už je velká, Harry. Může si dát panáka, když chce, může sem dát i rozvést. Tak já vám něco řeknu, chlapci. Až se vrátím, až to bude za náma, tak si to zařídím po svým. Já se nechci zastávat AJ-e. Já jen říkám, že Grace už není malá holka. No to jsi mě dostal. Hned si seženu tušku a papír, musím si to zapsat. No tak, Harry, mezi tím, co jsme po světě kutali bahno, z Grace vyrostla ženská. Všem si z toho. Je to kočka. Je nádherná, je to fakt... Maxi, Maxi, no? Nezapomínej, že mluvíš o mé holčičce. Ale AJ jí zná líp. Myslím, že jí znám dost dobře sám. No jo, Harry, ale my jenom říkáme, že se ta holka začíná probouzet. Začíná jí zajímat vlastní tělo. A zkoumá svoji sexualitu. Takže víš co? Oskare. Je to přirozený. Ty seš sotva o 5 minut starší než Grace a já tě mám poslouchat? Taky vím, jaký to je, když se ti vzbouřej hormony. Znáš to a nejdou ukočírovat, pak no nevíš, jo, čí seš. No jo, bez urážky, Harry. Všichni jsme ji vychovali, takže se částečně cítíme jako její fotrové. Přesně.
Prostě se nestane, aby si moje holčička vzala vrtáka. Má navíc. Má navíc než my všichni. Harry, klidně si dáchni. Dostaneš zdarma lekci v řízení pásovce. Máme dva týmy. AJ poletí s Oscarem, Medvědem a Noonanem na Independence. Freedom ponese mě, Chica, Permona a Maxe. 8 hodin po přistání musíme mít práci hotovou. Aby se ten šutr skutečně rozpadnul, musíme se dostat do 800 stop. Takže to berte vážně. Teď je čas na podvodní simulaci. No tak, Independence do toho! Jedem, jsme přece mladší, máme sportovního ducha. Pojedem na 11 000. Tak, pánové, trochu je pozlobíme. V 625 stopách nasimuluje počítač plynovou kapsu a o kousek níž tvrdý ferit. Přidám trochu paliva. Harry, trochu to přikrmí. Přidávám otáčky. Tak jo, jde to dobře, Medvěde. Jdi dolů, hlídejte si čas, Independent. Harry, nemohl bych si řídit svůj tým sám? Takhle to strhneš, AJ. Přibrzdi, chlapče. Uklidni se, Medvěde, jen klid, tohle zvládne. AJ, seš v šestistech, máš dlouhou rouru, stáhni otáčky na 8000. Ale tolik času nemáme. AJ, stáhni to, jinak to zlomíš. Nerad bych tohle zvládl. Řekl jsem 11 000. A Huber, AJ. Medvěde, nech toho, kopeš přece za nás. To je kaskr. Harry, posloucháš mě? Poslouchám tě, Medvěde. Harkot, Medvěde, ty už nepracuješ pro Harryho, jasný? Budeš poslouchat mě. Až bude na tom šutru, uděláš, co řeknu já. Pojedu na 11 000. AJ, zpomal to, celý to zvoráš. Hele, Harry, nech mě velet mýmu týmu, prosím, ano? Otáčky jsou na maximum. Medvěde, krucinál, já vím, co dělám. No tak s tímhle si ta mašina poradí, věř mi. AJ, uber. První vrt se nezdaří. No, to je ale... Počítač se spletla, vy to víte. My to nepostavíme simulaci. Jestli chcete někoho vyměnit, tak můžete. Postarám se o to. Tak, vytáhni z toho čipu. Tak ty chceš jet domů, je to tak? Ale chceš být vyhozený? Moji kluci to dělali dobře. Tvoji? Jo. Vždyť jste to zprasili, AJ. Hele, ten jejich počítač jede na jistotu. Ta tvoje mašina to dokáže. Drž hubu, tak drž hubu, AJ, drž hubu. Ty chlapi tady netolerujou žádný divadlo, kaskadérský kousky, žádný vlastní instinkt, žádný hraní na hrdiny. Chápeš to? Řekni to. Chápu to. Chci pro svý chlapi zítra večer volno. Jak si to představujete? Prostě volno, aby vypadli aspoň na 10 hodin. Pak pojedem na Floridu. Ale to nepřichází v úvahu, je to obrovské bezpečnostní riziko. Co když budou mluvit? Nebo když se zraní? A co když jsou ze všeho strašně přetažený? Co když tam nahoře zapomenou, proč tam vlastně jsou? Víte, jak to tu chodí. Ty chlapi jsou na zhroucení. Oni sem nechtěli do Tálie z ulice. A co víme, zítra možná uvidějí zemi naposled. Nechci tolik, když chci, aby pobyli s rodinami. Ale to skutečně máte není rodinu plukovníků? Dvě dcery. Bylo by hezký strávit s nima večer. Teď už neprosím. Oznamuju vám to. Zařiďte to. Je to velká půjčka, přepočítej si. Mně to připadá jako 100 000. Máš to na 60% úrok. Doufám, že víš, co děláš, jinak bych ti rozbil hlavu panci. Dostaneš to zpátky. Nevypadáš moc zdravě, neumřeš před zaplacením, že? Určitě ne dřív než ty. Dík, Riku. Víš, co mě napadlo? Co? Že sušenka ve tvaru zvířete není vlastně sušenka. Proč? Protože sládne jako vánoční pečivo. A víš, pravá sušenka je pro mě sušenka, až když si na ní dám kus sejra. Nevím, proč mě to napadlo. Miláčku, ty tak roztomile žvaníš. Teď tu mám takový sušenkový království divočin. Sledujte tu gazelu, jak se pase na pláni. A teď se blíží gepard. Blíží se za svou kořistí. Gazela je trochu vyděšená. Může utíkat na sever k žírným pastvinám pod mohutnými horskými štíty. S nádhernými vrcholy. Nebo může na jich.
Gazela stojí před tíživým rozhodnutím. Sever nebo jih? Kam se ukrýt? Pokračování příště. Miláčku. Myslíš, že v tuhle chvíli někdo dělá někde na světě úplně to samé, co my? Doufám. Co bychom jinak měli zachránit? Ahoj. Co tady děláš? Jen jsem jel kolem od... jel jsem. Kdo to je? Nějaký cesták. Nešel bys dovnitř? Díky. Vyrostla. Nemůžeš si jen tak přijít. Nemáš to povolený. Pleteš mu hlavu. Ne, já vím, já jen... Jen jsem chtěl říct, že mě to mrzí. A teď mi něco čeká. Něco velkýho. A snad na mě budeš trošku hrdá. Udělala bys něco pro mě? Jen kdybys mu dala tohle a nemusíš mu říkat, od koho to je. Musíme holkám přispět na studiu. Je to krásný, bejt astronaut. Krásný, když na to máš. Já jsem tu na astronautickým výcviku. Astronauta. No jo, letovej specialista. Jo, a co to znamená? To ne. Kolik je zlato? Hej, vemu tě sebou. Co se tu válíte? Stahujete všechny holky. Zkus si najít svou vlastní holku. Nechceš se podělit, brácho? Dokup si kousek krku, jsi jak Mr. Proper. Hele, zavolíte na nás, zeptejte se, jsme astronauti. Astronauti. Jo, jsme všichni astronauti, pane. Zahráváte si s národní bezpečností, pane. Zítra máte panáka. Zavolám CIA, FBI, budete hlídat v obchodě s hračkama. Papa, astronautiku, já už jdu, ne. Hele, letím do vesmíru a už se nevrátím. Blíží se rychlostí 30 000 mil. Předpokládaný dopad? Východní Asie za 11 minut. Musíme i hned varovat. Oho, celé jižní Tichomoří. Prozrazena. Tak už to ví celý svět. Vy jste asi nikdy nikoho nesklamal. Já to nevzdávám. Co vy na to? Asi mi to musí stačit. Chcete něco říct? Stále si pamatuju křesně jména i příjmení všech astronautů, když jsem tu byl první. Dík. Šel jsem do technického programu. Spíš jsem musel. Jenže já chtěl nahoru. Chtěl jsem být jedním z nich a mít plackou na rameni. Řeknu vám, chtěl bych letět s vámi, Harry.
Nechce se vám tam o nic víc než mě. Hodně štěstí na Floridě. Včerejší smrt 50 tisíc lidí v Šanghaji otřásla celou veřejnost. Francouzský satelit zaměřil neznámý objekt. Odhaduje se, že přílivová vlna byla... Tady je CNN v přímém přenosu z Floridy. Právě jsme se dozvěděli, že NASA je v plné pohotovosti. Tento asteroid může zničit lidstvo. Vláda v těchto napjatých chvílích stále mlčí. Pentagon se angažuje v jakémsi projektu spolu s NASA, která možná vyšle raketoplán. Pentagon se odmítá vyjádřit a napomáhá tak spekulacím, že stojíme před vážným problémem. Máme zvláštní tým astronautů, kteří přijeli večer na Floridu. NASA připravuje pohotovostní let ve spolupráci s Ruskem, Japonskem a Francií. Jde o největší podobný projekt v dějinách. Grace. Dostal jsem vzkaz. Co tu děláš, holčičko? Jen přemýšlím. Jo. Víš, chci se ti omluvit. Co? Ne, ne, Grace, přestaň. Nemáš se mi za co omlouvat. Já tě neměl tahat po všech těch vrtech. Já jen... S tebou jsem to prostě nějak nezvládl, víš? To ne, tati. Mně se to líbilo. Líbil se mi takovej život. A neviním tě z toho, že máma odešla. Odešla i ode mě. Mám tě ráda. A nemluv tak, jako by ses neměl vrátit. Tati, slib mi, že se vrátíš. Vrátím. Řekni, slibuju. Slibuju, Grace. Dobře to dopadne, Grace. Můžu tě o něco poprosit? Přivezl bys mě zpátky i mýho kluka. Ach, bože. Památce těch, kteří přinesli nejvyšší oběť, aby ti další mohli dosáhnout ke hvězdám. Během hodin promluví pan prezident k národu i k vám osobně. Domníváte se, že jste hod... Za pár dní se uvidíme. Mám zbaleno, už můžu jet. Nečekám na tvou odpověď. Ze všech věd ti řeknu jen goodbye. Smij se a líbej mě. Bude nám zas nádherně, uvězni mě ve svém obětí. V dálce se ti ztratím, možná se nikdy nevrátím. V dálce se ti ztratím, možná se nikdy nevrátím. Dálce se ti ztratí, možná se nikdy nevrátí. No, Trumene, tak tihle mají zachránit planetu. Pane Froste, nepůjde. Jen ještě chvilku. Kluk nebere nic vážně. Jo, taky jsem jednoho takovýho znal. Možná se nikdy nevrátím. Dálce se ti. Já se tě vem. To bych ti radila. Dnes se na vás obracím ne jako prezident Spojených států.
Ne jako vůdce země, ale jako příslušník lidstva. Stojíme před tím nejvážnějším úkolem. Bible nazývá tento den Armagedonem, koncem všeho. A přesto, poprvé v historii planety, má lidstvo techniku schopnou zamezit záhubě. Vy, kdo se s námi modlíte, musíte vědět, že děláme, co je v našich silách, abychom zabránili katastrofě. Lidská touha po dokonalosti a vědění, každý další vědecký objekt, každá dobrodružná výprava do vesmíru, veškerá naše moderní technika, naše představivost, dokonce i naše války nás vyzbrojily do této strašlivé bitvy. Přes naše chaotické dějiny, přes křivdy a nesoulad, přes veškerou bolest a utrpení nás celou existencí provázelo něco, co posilovalo naše duše a pozdvihlo náš druh. A to je naše odvaha. Naděje celého lidstva se upírají na těchto 14 statečných, kteří cestují k nebesu. Ten pán není cesták, je to tvůj táta. Věřme, že my, všichni občané světa, tuto událost přežijeme. Bůh s vámi a hodně štěstí. Freedom down, independence down. Jak se cítíš? Jo, dobře, když si odmyslím, že jsem se v životě takhle nebál, tak bych... Hele, až budem nahoře, je všechno na tobě. Kdyby se něco stalo, chtěl bych... Já vím, Harry, já se tě pokusím nesklamat. Opatruj se. Ty, Harry. Co je? Víš, že se nacházíme na 4 milionech liber paliva, jaderní náloži a v něčem sestaveným z 270 tisíc součástek? Jo. Ale tobě to asi dělá dobře, viď? Jo. Jak se cítíš, Oskare? Skvěle. Fakt, jsem zrušený a bojím se. 98% vzrušení, 2 strachu, nebo možná víc. Možná je to 98 strachu a 2 vzrušení, ale je to strašně intenzivní. A taky zmatený. Nedokážu to popsat. Utáhněte mi to pořádně, nerad bych. Jistě, pane. Píte, aby se mi skoro zastavil oběh. Když bouchne kosmický program, mohla byste jít do sadomasochistického salonu. Takže vedoucí kontrol, hlaste mi připravenost. Návrat, ano. Rampa, ano. Spoje, ano. Trajektorie, ano. Korekce, ano. Výstup, ano. Spojení Freedom, ano. Spojení Independence, ano. Takže dámy a pánové, připravme se. Independence a Freedom, tady startovní středisko. Čas minus 1 minuta, všichni členové posádky, uzavřete si přilby. Independence, teď kontrola startu, všechno v pořádku, sledujte odpočet. Čas minus 31. Začíná automatický start. Pilote, zapněte pomocné zdroje. Pánové, letíte do boje. Bůh s vámi. Už teď jste hrdinové. Užívejte si letu. Čas minus 24. Čas minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Hlavní motor v pořádku. Letíme. Tady letové středisko.
Takže ještě Independence. 3, 2, 1. Jedna podárku. A máme to. Jde to hladce, Houstone. Ne, rampa je prázdná. Jsou vaši. Takže teď pozor, už je to na nás. Všechny motory pracují. Nespouštěte z očí. Začněte s rotací. Rotace bez problém. Výborně. Independence, máte maximální tah. Rozumím, maximální tah. Obdělujeme. Startovní fáze ukončena. Rozumím, pokračujte. Houstone, to je jízda. Freedom, tady Houstone. Oddělení proběhlo hladce, konec. Freedom, pokračujte. Ale je to jenom začátek vesmíru, protože pořádnej vesmír nás teprve čeká. Houstone, vidíme ruskou orbitální stanici. Spouštím brzdní systém. Pánové, pamatujte, že ta ruská stanice je tam 11 let. Většinou nemáme ani takhle stará auta. A ten kosmonaut je v té konzervě 18 měsíců. A sám. Takže se nedivte, když bude trochu mimo. Pánové, můžete shodit skafandry. Houstone, alo? Tady ruská orbitální stanice, slyšíte mě? Zdravstvujte, připravte se, ruská orbitální stanice, tady Houstone. Já jsem pořád připravený, já jsem pořád ready. Čekejte. Cože, já nikam neodcházím. Můžeme začít. Spustíte gravitační rotaci. Jsme připraveni. Na 40%. OK, Houstone. Už se mi dělá gravitace. Tak, pánové, za minutku se spojíme. Ruská orbitální stanice odpálila rakety simulující gravitaci. Může se vám točit hlava, tak se připravte. Už bylo na čase, dobrou hodinu jsem nebyl. Začíná první fáze spojení. Přecházím na ruční. Jsme na ruční. Stopa za vteřinu. Jen hezky pomalu, ať se trefí. 20 stop. 10 stop. Na radaru je to dobré. 5 stop. Jsme spojeni. Čerpací týmy, jděte na věc. Vypadá dobře. Nezamykat. Čerpací týmy, připravte se. Pánové, pozor na hlavy. Tak pojďte. Plukovníku. Kde je? Je tu někdo? Já vás tady vítám. Nejsem benzinová pumpa. A tohle je vědecká laboratoř, které já velím. Ničeho nedotýká. Potřebuju jednoho. No, třeba ty. Já? Dělej, dělej. Rychle, rychle. Je moc důležitý hlídat tlak, OK? Vem si to oblečit, ona. Připravujeme další fázi letového programu. Rozumím, budeme přičerpávat. Zalijte souřadnice orbitálních drah. Tam dole pumpujem. Tamhle, jo? Skvěl. Tak, pojďte. No.
Tak jo, napojíme ty hadice. Freedom doleva, Independence. Takže doleva za mnou. Kousek napravo je měřič. Ty ho sleduješ. 150 OK, 160 OK, 200. Slieh, katastrofa stancji. Až bude 200, musí přijít lépa zmačknout tenhle knoflík. Vyšmění lép tohle dolů. Úplně dolů, jo? Jaký lép? Já jsem lép, Andropov, polkovník ruského letectva. Chápeš, v Rusku a velký zvíře. Všechno připraveno. Už běžím, jenom klid. Ty! Ty tam! Sedí tam. Teď bude transfuze. Spojení stanice s lodí je ověřeno. Vše probíhá podle plánu. Hele, lve, ten tlak nějak roste. Tam bude nějaký háček. Justne, začínáme přečerpávat. Nešahej mi na skrýdu, OK? On byl rodinný genius. Jistě, lve! Slyší mě někdo, tak halo! On pracoval v atomovoj fabriky. Dělal špičku bomby, tu, která najde New York nebo Washington, víte? Zkontrolujte hadice, jsou tam teplotní rozdíly. Stempre, podívejte se na spoje vzadu. Dobře, zavřu to a... Kluci! Pomínčíček. Co je to za věc? Ne! Zastav to! Co je to? Vše pryč, těče to, těče. Všichni pryč ze stanci, pryč! Rychle dělaj, musíme pryč! Lítaj tu jiskry! Ta páka! Ulomila se! Plukovníků musíme ho dostat ven! AJ, pod ven! Dělej! Nouzové odpojení! Hoří v čerpací stanici! Rychle, padejte! AJ tam zůstal! To nezvládne! Hoří to! Řídící tady Independence, nějak to vibruje. Malý, tak co je? Je zlé, v čerpací stanici hoří. Independence, odpojte se a leďte i hned pryč. Odpojte ty hadice, jdeme. Co se stalo? Zavřeli přívod paliva? Harry, hoří tam! Sakra! Maxi, pojď sem! Pojď sem a odtáhni ty hadice! Vrátíme se pro ostatní! Zapnout osobní lokátory. Vidím AJ, leze nahoru. Je posté! Vraťte se zpátky! Brzy to bouchne! Vraťte se! Tam mě zbytě! Plukovníku musíme vypadnout! Nebo to umře! Počkejte! To je pro nás! Teďte to! Rychle! Vraťte se, počkejte, dveře rozbité! Izolovali požár v čerpací stanici. Raději to zavři. Jsou na cestě zpátky. Zůstali tam dva chlapy. Běžte dál! Už je to jenom kousek! Bez něj neodletíme! Je mrtvý, je posmrt! Musíme pro něj, nemůžeme tam nechat! Živý, jdu tam, AJ! Jdeme! On je studi, jediná šance! Jedna minus 100 pod zima! Drž děch, nebo zmrzne plíče! Zpátky do raketoplánu! Zakusra, pustí! Zpátky, AJ, tam kurt je! Musí pro něj! Vždyť tam hoří, všechno pustne. Tam hoří. Buď oni, nebo my všichni. No tak, Harry. Pojďme to tam. Lé!
ty dveře bouchnou! Padáme! Pouštěj to tam! AJ je kurzál! Odpoj se celej! Tak to spouš! Vypadněte! Dělej, už to bude! Jo! Independence chybí AJ, chtějí předtím zavřít dveře. Nezbývá jim 75 stop. Ať zavřou ty dveře a letí! Zavřete to! Ne! No! Plukovník, uřídni se to nenáš, musíme pryč! Na to je hruža! Pustíš si! Ty nám zavří dveře! Ahojte sem, zavřete ty dveře! Tak jedem, jedem! Independence je plné počtu. Máme dokonce jednoho navíc. Mají 90% paliva. Lové, to bylo maso, co? Já vám to říkal, ničeho nedotýkat, ale vy jste kovbojové. Zatímco celá planeta napjatě sleduje raketoplány NASA v nedozírném vesmírném oceánu, my zde prožíváme rozhodující hodiny, jichž mají Freedom a Independence zrychleně oblédnout město. Dobré ráno. Je čas se obléknout. Čeká nás velký den. 18 vteřin do přerušení spojení. Motory jsou připraveny. Tady už potvrzujeme. Raketoplány připraveny na zrychlení. Radiové spojení přerušeno. Končím. 9,5G za 11 minut. Začínám se modlit. Tak, teď už se musíme jen pevně držet a doufat, že neumřeme. Připravit na rotační manévr. Vysoká inklinace, lunární orbita. Doufám, že jste sepsali poslední vůli. Připravit. 5, 4, 3, 2, 1. To máme opravdu přežít? Jen klid, to je normální. Jak to můžeš vědět? No! 14 000 No! Jak dlouho to trvá? České! 15 000 Není až blbě! To není normální! Proč myslíš, že to není normální? Je to mnohem horší! České, držte se! Tohle nechce! Teď to chcípe! 12 minut. Stále nemáme spojení. Rychle! České! Obnovili jsme spojení s oběma raketoplány. Konečně, povedlo se. Tak vás zase vítám. Už vidíme cíl, Houston. Vermo, nevidíš to? Ozvěte se, Independence. Houston, to bych vám vážně přál víc. Takže je navedeme. Kolik je tam meteoritů? Freedom, zapněte si radar. Radar zapnutý. Teď se všichni držte. Nebude to sranda. Zapnám radar. Držte se!
Schytáme to! Můžete udržet současný kurz. Je tu moc meteoritů, musíme uhnout! Ne! Dostali jsme to! Mayday, mayday! Zásvětí dávné motory! Zkusím je nahodit! Mayday, hrůzne, mayday! To je neumožitelné! Mayday, Frido, mayday! Jsme bezmocní a padáme! Slyšíte mě, Frido, my padáme! Motor! Ne! Narazíme! Všichni do skafandrů! Zavřete se v nákladovém prostoru! Padáme! Hruste, hruste, padáme! Neovládám stroj! Nemůžu jí nasadit! Buxnáv! Bože můj, je to tady! Co to je? To je Independence! Houston, Independence padá, to nepřežijou. Systém naplno! Naplno jsem říkal! Držte se! Držte se! Houston, přeletěli jsme místo přistání! Přeletěli jsme místo to přistání! Ne. Zapněte kontrolní systémy. Zjistěte, jestli se odtud dostane. Máme poruchu elektrického systému. Zapnu náhradní zdroj. Palivo v pořádku. Motory v pořádku. Tlak v pořádku. Nějaké zranění? Kde? Bože. Je druhej raketoplán. Tak kde je ten druhej? Nemáme žádný signál. Žádný signál? A to říkáte jen tak? Co to znamená? Hele. Viděl jsi to sám, ne? Havaroval. Volá Freedom, tady je Houston. Freedom, ozvěte se. Tady Houston, ozvěte se. Ať se o ně postará pán Bůh. Odpočívejte v pokoji. Amen. Máme 8 hodin. Uděláme to a mažem domů. Nic. No tak, Vocová, Sharpe, někdo! Tady je Houston. Ozvěte se, Freedom. Freedom, ozvěte se, tady Houston. Asi jste to ozvěte neměla... Ozvěte se, Freedom. Ale já nemůžu být nikde jinde. Freedom, ozvěte se, tady Houston. Tak vypakujeme nádobí a nahodíme pásovce.
Navigační systém mi neukazuje polohu. Já vím, kde jsme. Uhněte. Nemáme radiový signál. Nahodím podpůrný generátor. Signál bude poloviční, než obnovíme funkce. Jsme v segmentu 202 čtverec 9, souřadnice 15H32 plus minus pár jardů. Tady ten frajer přistál o 620 mil dál. Jak to sakra víte? Protože jsem genius. Přístroje se zbláznily, zřejmě jsme přistáli v nějakém magnetickém poli. Chce někdo vědět proč? Jistě. Měli jsme přistát ve čtverci 8, protože termografi zjistili, že čtverec 9 je samej ferit. Takže se přistál na železným plátu. Tak dobře, vytáhněte satelitní vysílač, potřebujeme spojení. Bože, řekni, že nám zbyl aspoň jeden. Independence se nehlásí. Jenom my dva. Já vím. Sakra. Medvěde, kde jsi? Ej, žijí. Jsem tady uvnitř. Medvěde, není ti nic? Moc rád tě vidím. Zvláštně, jak jsem rád, že vidím ošklivý opáka. Hughes, neslyšíte? Tady Freedom. Přeskoušejte si trysky. Hughes, neslyšíte mě? Všichni připraveni? Jako z nějakého blbýho hororu. Vezměte satelitní vysílač. Tamhle bude lepší spojení. Drž Maxe zkrátka. Bacha na cestu, Maxi. Je tam pár typných trhlin. Doleva! Toč to doleva! Hermone, pojď sem a trochu to tady pro mě. Samej ten. Mám signál. Hocová, vracím se. Čekejte. Měl zpravdu, Fermone. Bože, to je škoda. Na vrtání jsme si nemohli vybrat horší místo. No, jsem přesvědčený, že to nebude víc jak 50 stop. Jak jsi na to přišel? Protože jestli jo, tak jsme v hajzu. Maxi, jak to jde? Já víru. Otoč to. Nasranej vesmír. Vypadá to dobře. No jo, jsi tam. Nasvít mi to víc, jde to dobře. Tak tohle jsem ještě neviděl. Tak jo, přitlačíme. Harry, viděl jsi to? Jo, Maxi, viděl. Co to je? Vrták v hajzlu. Vytáhni to. Krucina. Je to ohnutý, vytáhni to, Maxi. Dobrý, stačí. Tak to je teda pěkně v hajzlu. Jo, až jako by se nám to stalo poprvé. Ale nikdy v 10 stopách. To jsem neviděl. Tak teď to vidím. Jaký chceš teď? Ten nejsilnější. Medvěde, hle! Byli jsme 3 astronauti. My nejsme astronauti, jsme vrtaři, tady nemáme co pohledávat. Co? Mě astronauti?
Odvezu nás odsud. Nastupte. Proč? Vlezte do pásovce, dostal jsem nápad. Just ne, tady Freedom, slyšíte nás? Just ne, slyšíte nás, tady raketoplán Freedom. Zapněte monitory, slyšíte? Just ne, tak Freedom, slyšíte mě. Díky bohu, tak aspoň Freedom. Freedom, tady Just, pokračujte. Šart, tu signál. Jste tady Freedom, bezpečně jsme přistáli. Kde jsou? Máme souřadnice 15, H32. Chci o tom místě co nejvíc informací. Rychle, než je ztratíme. Máme potíže s půjčinou a anténami. Walter, jak se na to podívají. Samozřejmě. Ale zatím jsme vrtat. Stevensi, ztrácíme je, hoďte to na čtyřku. No tak. Zatím nevíme, jestli odstartujeme. Zesilte signál. Jusne, sakra, ztratili jsme je, zkuste to znovu. Rubre, potřebujeme to spojení. Ukážu vám, jak jezdíme u nás. Držte se! Nasaď ho. Dobrý, připrav se, Max. Utáhni. Chlapi, běží nám čas. Tak jedem. No tak jedem. Netlač na něj. Drž ho na 25. Dobrý, čiku. My se tam dostaneme. Můžeš přidat, ne? Maxi, můžeš na to trochu přitlačit? Jo, šéfe. Dej tam čtyřku a spust příklep. My ho majitáme. A jeden kluci po přistaci. Máme zpoždění. Jeď, my mu ukážem. Čiku, zase chce. Harry, co se děje? Čiku, dělej, pomoz mi, uvolni to. Otevři to. Ten čmej se nechce pozrát. Ne, zavři to. Čiku! Tak, drži já! Tak tohle nevyšlo, Harry. Jedině co? Podělali jsme to, jsme sráči. No tak, Boži. Pomoz nám trochu. Nic víc po tobě nechci. Tady by tě mohli slyšet. Mám špatnou zprávu. Náš asteroid minul měsíc měl stabilní rotaci ve 32 stupních na ose X. Ale teď podívejte. Lunární gravitace ho roztočila. Rotuje kolem všech tří os. S tím jsme nepočítali, pane. Co to udělá se spojením? Nic dobrého. Za 7 minut se spojení s raketoplánem přeruší. Budou v radiovém stínu. Jak dlouho? Po těch 7 minutách... se už nemusí obnovit. Ještě se pokusíme získat signál přes ruský vojenský satelit. Snad se nám to podaří. Když ztratíme spojení, bude možné dálkově odpálit tu bombu. Dá se dálkově odpálit přes satelit Milstar. Má vyšší orbit a vyšší výkon. Jestliže spojení vydrží 7 minut, ještě dalších 5 bude možné bombu odpálit. Tím vám jen chce říct, generále, že po 12 minutách už to zřejmě nebude možné. Zavolám prezidenta. Ty snad nevíš, že my jedím na asteroidu. Uvědomuješ si, co děláš? Ne, víš co? Já nemám páru, co dělám, ale vůbec ne. Tenhle knoflík nevím, k čemu tam je, jasný? Vím jen, že jsme spadli, ztratili jsme 2 kámoše, jsme 25 mil od Harryho raketoplánu. Nevíme, jestli jsou naživu, nevíme, jestli se taky nerozbili. Vím jen to, že mi tu blikají a snažím se za nima dojet. Jo. Vyvalím to na něj rovno. Co je? Vrtáme do nějakého kovu, který jsem v životě neviděl. Zlomilo nám to 2 vrtáky a první pokus nevyšel. Jak jste hluboko? Třeba byste nám mohl pomoct, plukovníku. Musím teď podat přesné hlášení. Jak jste hluboko? Tak jak? Ne tak hluboko, jako by jsme byli, kdybyste se nevyptával a trochu nám s tím pomohl. Jaká je současná hloubka vrtu? Současná hloubka není podstatná. Já rozhoduju, co je podstatné. Musíte vrtat do 800 stop. Zbývají vám 2,5 hodiny. Tak kolik máte? 57 stop. Takže jestli nemáte nic na práci, můžete nám trochu píchnout. Plukovníku Sharpe! Zatím to uvaž, vrátím se. Plukovníku Sharpe! Už to funguje, máme spojení. Či už to nebude. Houston, tady Freedom, slyšíte nás? Momentálně máme spojení přes satelit. Chystají se opravovat vrstnou soupravu. Plukovníku! Kole zvrtání odhaduju na 10. Poraďte, prosím, to je 4 hodiny za nulovou bariérou. Poraďte, prosím. Co to sakra je? Časový plán vrtání. Nulová hloubka? A kde se vzalo tohle? S kým to mluvíte? Je to Truman? Puste mě k tomu, dejte to sem. Trumane, to se při vrtání stává. Ta kartička s časovým plánem vrtání je nám na nic.
Kdo to sepsal mimochodem? Zase je ztrácíme. Co je? Je tam vůbec? Slyšíte mě? Nejde to. Jak to, že to ne... Prostě se nám přeruší spojení. Tak půjdeme do nákladového prostoru a spravíme to. Co? Měl jste šanci, propásl jste ji. Rozumíte? A nechcete takhle vzít tu kartu? Ne, nedělejte to. Potrvá si napište zprávu. Dělejte si, co chce. Mí chlap a já. Jen vyvrtat tu díru. Vaši chlapi a vy jste největším omylem v historii NASA. Ztratili jsme spojení. Bože. Nevypadá to tam zrovna nejlíp. To ne. Musíme spojení znovu navázat. Pane prezidente, je čas učinit rozhodnutí. Máme jen 5 minut na to, abychom tu bombu dálkově odpálili. Ano, tady Kimsi. Ano, pane prezidente. Ano, viděli jsme to, pane. Ale možná bychom měli počkat, než... Odveďte je pryč. Evakuujte. Co se tu děje? Mám aktivovat detonační systém. A co je tohleto? Nouzový plán. Ale oni ještě nevyvrtali tu díru! Prezidentovi poradci tvrdí, že vrtání nepůjde. Ztratili jsme spojení. Máme jen pár minut, ve kterých můžeme bombu odpálit, jinak ztratíme šanci. Ta už se nemusí opakovat. Radši řekněte prezidentovi, ať ty své takzvané poradce vyhází. Jestli to odpálíte na povrchu, tak zničíte fungující bombu a přijdeme o možnost zachránit planetu. Nouzový plán. Potřebuju vysílačku. Dobře, potřebuju co nejvíc energie. Rozumím. Aktivace dálkového ovládání. Ano, pane prezidente, chápu to. Můj názor je velmi, velmi prostý. A myslím, že byste mi měl věřit, protože o tom něco vím. Zaručuju vám, že když to uděláte, je po nás. Ano, pane. Generále, chce vás. Tady Kimsi. Ano, pane. Rozkaz zní odpálit do 30 vteřin. Proč jste jim nic neřekli? Lidě na hůj. Tenhle rozkaz nemusíte poslechnout, aby to moc dobře víte. Nechte jí, nechte jí. Pojďte věc. Váš klíč, pane. Bůh s nimi. Vyslán signál k odjíždění. Harry, hodiny na té třímetrové bombě začaly jít. Sharpe, vraťte se sem! Vodco, vás připravte se k odletu. A jednou naskočili hodiny, co se sakra děje? Nouzový plán. Cože? Nouzový plán. Co to znamená? Co je sakra nouzový plán? Odpálí tu bombu ze země. Musíme ji tu nechat. Ještě jsme nevyvrtali díru. Tak moment. Co to kecáte? Jak se to vypíná, plukovníku? Plukovníku, Sharpe, mám venku dva chlapy. Já tam taky jednoho mám, ale musíme letět. Axi, Permo, nevraťte se rychle do raketoplánu. Můžou být na cestě k nám. Nejsou na žádné cestě, to už by tu byli. Nebo bychom je aspoň viděli. Hocová, zavřete kabinu, hned. Rozumím. Axi, Permo, ne. Tak moment, jak se to vypíná? Axi, Permo, ne. Harry, slyšíš mě? Něco tu smrdí. Jo, všechno tu smrdí a my tu nemáme co dělat. Vy, vrátíme se k Harrymu. Já bez chlapů neletím, Sharpe. Máme 2,5 minuty, abychom ji vyndali a odletěli. Když se do té doby nevrátí, letíme bez ní. Dobrý, zjednodušíme to. Prostě tu bombu odstřihneme. Jestli neodpálíte v hlubokým vrtu, tak si tu nejvejš uděláte hodně drahý ohňostroj. Připadám si jako v surrealistickým snu. Veslere, posloucháte mě tady, Truman? Poslouchejte pozorně. Musíte to utnout. Prostě utnout. Dej
Dejte nám čas, Sharpe, a odpojte tu bombu. To není na mě. Jak to? Na kom to je? Rozkaz k odpálení může dát jen prezident. Prezident tu není, prostě musíte nám dát víc času. Říkám vám, abyste to hned odpojil. A já vám říkám, že nemůžu. No víte co, tak já to prostě rozhodl za vás. Harry! Ne. Mohl byste ji odpálit. Sakra. Jak to, že sebou máte pistoli? Zadejte přístupový kód. Tak no tak, musíme zastavit ten odpočet. Zastavte to! Vybouchne to. Musíme ji dostat ven. Jen klid. Dejte si pohov, seržante. Odstřihněte to. A nechte nás dokončit práci. Mám rozkaz zajistit odpálení z povrchu. Máte na to 10 vteřin, jinak vás donutím mě zastřelit. Rychle veslady, proboha, dělej! Odpojeno. Co se stalo? Pane, anulace. Je to odpojení. Odpojení potvrzeno. Získal jsem pár minut, takže obnovte rádiové spojení. Rychle, rychle. To jste nás sem s chlapama dovezli jen proto, abyste nás odpálili? Ticho, ticho, plukovníku. Teď buďte sticha. Může to zase začít. Mohlo to být varování. To vám věřím. Proto teď odstřihnete podívej, tu bombu. Podívej, o co jsme přišli. Takže znovu. Jděte. Zkoušejte to. Pane, nechte toho a pusťte mě. Potřebuju váš počítač. Reaktivuji bombu. Už jsem tam zpátky, pane. Bože. A je to tady zas. Co tady děláte? Proč jste se sem vlastně obtěžoval? Pro správnou věc. Na pomoc lidstvu. Tak proboha myslete na to, co děláte. Proč posloucháte někoho, kdo je 100 000 mil odtud? Tady jsme my. Ze země nám nikdo nepomůže. A jestli to tu neuděláme, tak umřou všichni. Minuta. Vrtal jsem díry do země 30 let a zatím vždycky jsem se dovrtal do správné hloubky. A Bůh ví, že ani teď to nebude jinak, dosáhnu 842 vteřin. Ale sám to nedokážu, musíte mi pomoct. Přísaháte na život své dcery a mé rodiny, že to vyvrtáte. Až do 800 stop. Přísahám Bohu. Tak to odstřihneme. Můžem? Dobře, dáme to pryč. A teď tohle otevřeme. A je to. Dáme je všechny. Ten pramen. Je pod proudem? Ne všechny. Všechny. Tak jo. Co statická elektřina? Neposeďte to. Neposeďte to. No jo, no jo. Dělej. Červený drátáčko. Dobrý, můžu. Dělej. Bčko na záchodném. Můžu? Můžeš, střihni ten správný. Drž ho. Zpak. Tak se jo. Červený nebo modrý? Červený nebo modrý? Nevzpomínám si. Modrý. To je výkon. Bože můj. Bože, je to tu strašný. Pane, hodiny se zastavily na 3 vteřinách. Co? Jsme úplně bez spojení. Děje se něco zvláštního. Chytám signál přes ruský a francouzský satelit, ale je slabý. Houstone, slyšíte? Slyšíme vás. Houstone, máte problém. Slíbil jsem svý holčičce, že se vrátím domů. Já nevím, co tam dole děláte vy, ale my musíme vrtat. Tak děte, máme práci. Jeden kluci, žádný lenošení. Jak to jde tam dole, dobře? Jo, už vrtáme. Konečně práce. Hele, dejte si pohov a pojďte se na něco mrknout. Mám odsud nádherný výhled na zem. Škoda, že už se tam nevrátíme. Lvé, vidíš něco? Nevidím. A jdem dál, já to nevzdávám. Zastav tu medvěde. Sakra, to je dobrý. To musíme na asteroidu narazit na velký kaňon? Já říkal, že ty jel špatně, špatnou cestou.
Jakou cestou? Ty tu vidíš nějakou cestu? Víš co, mě nedělá radost hádat s tebou. Nebo myslíš, že to vypadá dobře, co? Lve, nechtěl bys prokázat lidskou službu a přestav kecat. Znáš jméno Evil Neville? Já neviděl Hvězdné války. No jo. Berete si fakt dobře. Jak jsme hluboko, Maxi? 150 stop, Harry! To je jízda, jubí! Slezte dolů z té jaderné hlavice. Hrál jsem si na toho chlapka z filmu, víte, Slima Pickense, jak na ní jel až do Weibuchu. Slezte. A vy jste to neviděl. Bývá nám skoro 700 stop, Permune. No jo, jen jsem chtěl cítit tu sílu mezi nohama, brach. Carpe protestuj! A to mne! Máte tu pistoli nabitou, šak? A to mne! Vodcová ti řekla, že ti nakope koule, až odletíš. Jo. Vypneme trysky, přeskočíme to, přeletíme to. Projdem to znovu, ne? Takže trysky vypnout, když skočíme, a je pak zas zapnu a hezky měkce přistaneme. Hezky to říkáš, hezky. A vyjde to? Já nevím. Lve, víš co, tak mi lži. Tak 50-50, ne, spíš víc, 70-30. 80-20. Ale víš co, když to půjde, vy dva budete hrdinové. Jako já. Na to serem. Prostě to přeskočím. Můj názor je, že je to úplná kravina. Počkej, okraj, nech je, až tam bude. Tak jedem, jo? A jeden, jedna, ten! Letíme do vesmíru. To by mohl být problém. Hlavní spínač trysky zapnou. Co je? Já nevím, ty trysky nefungujou. Nesnáším ten stroj. Myslel jsem, že jsi to plánoval. Buď ticho, musím se. Co budeš dělat? Vylezu ven. Ty chceš lézt ven? Já jsem jediný pořádný astronaut a teď zachráním Američany. Jo, měl bys ho poslouchat, jo. No tak si pospěš, už jsme asi mírili s asteroidem. Musíš počkat, palivo zamrzlo. Jo, už by mohli jít. Ne, nefungujou. Promiň, AJ, asi jsem přicělil sebe. Pořád stoupáme. Pozor, kaminy, kamí se vletí. Sakra! Pusti trysky! Ne, dávaj pozor! To ne! Ulítám! Ejtěj! Trysky! Už nastočili se! Děkuji, Ježíši. Díky Bože. Díky. Teď já opravdu ruský hrdina. Já to říkám! No jo! Já jsem to věděl! No víc, co říkáš? No tak, lvé, na stup si musíme jít! Jo!
Hermone, musíš ještě chvilku vydržet. Jede to dobře, Harry. Dobrý, vytáhni. Teď dolů, čeku. Hele! Jak to, že nás to s tímhle neučili? Jo, moc pěkný. Můžu ten asteroid rozstřílet a sám. Dobrý, kluci, odpočiňte si. Vezmu to odsud. Co to sakra je? To je tak sranda, kluci. Hermone! Pacha na hlavu! Promiň, Harry! Schovejte se, chlapci! Hermone! Připrav se na smrt, asteroide! Co je to s tebou, Hermone? On zešil. Co pak se zbláznil? Má kosmickou demenci. Harry, hlídejte si je. Maxi! Trochu uber a couvni. Musíme odsud dostat tu rolu. Stůj! Co se děje? Země praská! Země třesení! Čiku, zavři to! Zavři to, dělej! Ono to chytne! Plynová kapsa! Je tam strašný tlak! Maxi, nasadši přilovu! Maxi, bouchne to! Bouchne to! Bože, já se upeču! Maxi, vypadni ven! Je to tu! Harry! Je horko! Zbohem, Maxi! Zbohem, brácho. Pásovec nám zmizel. Zřejmě došlo k výbuchu. Po pásovci ani stopy. Sežeňte Trumana a připravte svět na špatnou zprávu. Právě jsme dostali stručnou zprávu, že záchranná mise neuspěla. V současné chvíli se ji snažíme ověřit a zjistit, co to znamená. Opakuji, několik důstojníků NASA, kteří spěchali domů k rodinám, nám prozradilo, že vrtání bylo neúspěšné. Mohla by to být naše poslední hodinka. Končíme naše vysílání. Hodně štěstí a Bůh s vámi. Letí se v meteority, vidím je. 4 menší se řítí na Evropu. Jeden zřejmě spadne u Paříže. Tak zemi mu potrvá 3 hodiny 50 minut. Uděláme to podle prezidenta. Nařídím evakuaci. Odpálíme to dálkově. Myslíte si, že to nevyjde, co? Co si myslím já, je nepodstatné. Musíme to udělat hned. Dobře. Můžou odletět? Doufejme. Dopište je do toho zatáhl! Já tam mám rodinu, takže nechci slyšet doufejme! Víte co, chlapci? Je čas se s tím smířit. Hele, máme lístky do první řady na zánik země. Jo!
Sharpe, dejte tu bombu pryč, bude se vrtat! Houstone, nebudete tomu věřit, ale přijel druhý pásovec. Že lidi, poslouchejte! Posaďte se a soustřeďte se! Navešte spojím, objevte obraz. Přítel se vám vrátí. Ahoj, Harry! Ahoj! Jsme tady! Ahoj! Ahoj, Harry! Stejskalo se ti? Ej, mám na to takových 5 slov. Stejskalo se mi, chlape! To jsou jenom 4. Čiku, odveď je dolů. Tak kde je ta díra? Houstone, už se zase vrtá. Myslíte, že dokážu 250 stop za hodinu? Musí. Ukotvi to, medvěde! Plný tlak! Spouštíme to! Bejvá 250 stop, máme poslední možnost. Poslední vrták. Pojedu na jedničku. Cítím dno. Přitlač na to, AJ! Už to nesu, už jdu. LV, ten pravý motor. Houstone, já nezodpovídám za předmětovou kontrolu. To je šílený! Hele, pojď sem, pojď sem! Můžeš mě z toho dostat, prosím tě. Dostaň mě odsud, prosím. Chtěl jsem si jenom trochu užít, než umřu. Tak jsme hluboko. 750. Mají problémy. Cože? Něco se tam děje. Sakra, zavři to, vytáhni to. Já to přece nevytáhnu. Vrták by uvízl, na to nemáme čas. Bacha, bacha, bouchte to! Je konec! Takhle za svalmák! Já vím, co dělám, to prorazíme, tohle přece není problém! Další šanci nebudeme mít, AJ! Krucinál, jestli jsi mi někdy věřil aspoň jednou, tak mi věř i teď! Harry, to bouchne! Harry, já vím, co dělám, musíš mi věřit! Rozhodni se sám. Dobrý, držte se, teď to prorazí! Já ho dostanu! Jak si hluboko? 775, 780. Tak, děli, bratři, jak si to je? 780. Doraz to, AJ! 785, ječte, ječte. Dělej, AJ, to je 790. 791. 792. 795. Doraz to, AJ! 797. 99. Je tam! 800. 802, Harry! Jo! Zvládli jsme to! Jo, dobrý! A je to! Jo, AJ! Já to věděl, chlapi! Ještě tam dostat bombu. Kontrolujte, pane. Potřeba, mají 38 minut. Potřebuju ještě 2 minuty, zůstala tam 10 ohnutá roura, musíme ji přeříznout a vytáhnout, než tam půjde bomba. AJ, připravený? Jo, spustě tam. Dobře. Dobrý. AJ, dělej, zrychli to. Rychlej, tuž to nejde, je tu velký tlak plynu. No. Cítil jsi to? Harry, musíte mi to uvolnit, bomba už bude připravená. Už to no jo. Mám, dejte mi 15 vteřin. Tak tohle tu ještě ne. Létající kamen. Ten asteroid nás nemá rád, protože víš, ho chceme zničit. Co se to tam děje? AJ! Co to se krabilo? AJ! Kruci, je hotovo! AJ, dobrý! Vytáhni mě, je tu strašný tak plynu, já chci ven! Hodníková kapsa! Bacha! Zajistěte,
Pepe, pozor! Dělej jej ty! Bože! Možný? Sharpe, jak jste na to? No. Medvěde? Jo. Žiju, Harry. Hečeji? Jo, dobrý. Ztratili jsme Grubera. Je mrtvý. Připravíme tu bombu a letíme domů. To nebo. Co se děje, plukovníku? Nefunguje dálkový detonátor. Co? Bomba taky nefunguje. Ne, jen rozdětka. Musela se porouchat při té bouřce. Tak jak to odpálíme? Osmnáct minut k nulové bariéře. Máme špatnou zprávu. Dálkový detonátor je poškozen. To znamená, že tam někdo musí zůstat. Dva lidi musí pilotovat. Takže buď zůstaneme všichni, nebo losujte. Zůstanem tu do konce. Všichni. Já chci losovat. Nikdo tu losovat nebude. Zůstanu tady, já sám. S tím bych nedokázal žít. Nikdo se tě neptá, s čím dokážeš. Blbost! Žádný dobrovolník nebudet, jinak bych se nemohl vrátit, když já nebyl dobrovolník. Kde pak? Hele, budeme tahat a uvidíme, kdo si tady zatančí. Chlapi, já vím, že jsem pro vás blázen, ale rád bych to vzal na sebe. No jo, no. Já to dokážu. Tak teda budeme tahat. Nebudu tahat proti tobě, Harry. Tak budu tahat proti tobě, Jáčiku. Nemáš na vybrat. Tak to sem dej. To je dobře nebo zlé? Bože. No, každé jednou umře, ne? Navíc umřu za záchranu svět. No tak jdem, máme asi 10 minut, ne? Takže tohle tam zastrčit. Zvednout, stisknout, držet. Nic víc. Zvednout, stisknout, držet. To nezvorám ani já. Pojedu s ním dolů. Udělej pro mě něco, jo? Řekni Grace, že... že budu pořád s ní, jo? Řekneš jí to? Jo. Řeknu, chlapče. Pohledej Trumanu. Nezapomeň mu to dát. Zalez tam! Nech to na mě. Harry! Harry! To mi nemůžeš udělat! S tímhle nemůžu žít! Ty se postarej o mou holčičku. To je tvůj úkol. Vždycky jsem tě měl za syna. Vždycky. A budu sakra pyšnej, že si vemeš Grace. Harry!
Opatruj se. Harry, to ne! Mám tě rád, chlapče. Harry, já tebe taky ne, Harry! Počkej, s Bohem, Harry! Ne! Harry, to nesmí! To nesmí! Co se stalo? Bláznivej, tvrdohlavej parch. To byl opravdu dobrý nápad. Tak jo, leďte, Sharpe. Odvez mý chlapy. Hocová, zaťahněte trysky. Připoutat. Připoutejte se, rychle. Nadělejte, chlapy. Přívod paliva. Takhle to přece nemůže slyšet. Svítí zeleně. Jak je ti, hej, hej. Ventil je uzavřený, nezlačováno. Můžeme startovat. Houston, slyšíte mě? Tady Harry Stemper. Pojďte, je to tam. Elektrické systémy v pořádku. Prověřeno, palivový systém v pořádku. Houston, odlétáme za 3 minuty. Tati? Ahoj, Grace. Holčičko moje. Grace, vím, že jsem ti slíbil, že se vrátí. Já tomu nerozumím. Vypadá to, že ten slib nemůžu splnit. Já ti taky lhala, když jsem říkala, že nechci být jako ty, protože já jsem úplně stejná. A všechno dobrý, co v sobě mám, mám od tebe. Mám tě moc ráda, tati. Jsem na tebe hrdá. A bojím se. Strašně se bojím. Já vím, holčičko. Ale brzo už nebude čeho se bát. Grace, musíš vědět, že nás zachránil AJ. Vážně. A chci ti říct, že bez Chika bych to nedokázal. Bez něj ne. Hezky se starej o AJ. Moc rád bych tě odvedl k oltáři. Ale občas se na tebe mrknu z hora. Mám tě rád, Grace. A tebe taky. Už musím jít. Ne, tati. Ne, ne, tati, ne. Začněte s poslední kontrolou systému. Orbitální manévrovací systém připraven. Ventily uzavřeny, natlakováno. Co tam sakra ještě děláte? Proč už neletíte? Už letíme, Harry. Just ne. Jsme připraveni. Všechny systémy připraveny. Co se stalo? To nevím. Co je? Zpravte to. Nemáme čas. Dělejte. Bocová! Kam jdete? No tak zůstaneme nebo letíme, tak si to rozmyslete. Sakra, Sharpe, vypadněte, už máte necelý 3 minuty. Dělejte, Bocová, rychle, no tak. Odpal to, Harry, jsme s tebou. Sakra! Proč neznáte komponenty? Komponenty, americké komponenty, ruské komponenty, všechno z Tajvanu. Měli byste odstartovat. Houston, to nepůjde. Co to znamená? Že je to totálně rozbitý. Rozbitý? To tu zůstanem? Tak to si aspoň ještě zastřílí. Frido, odstartujte. Jestli to nejde, spravte to. Čas letí. No, tak nastartujte to. Máte necelou minutu, nemyslete si, že to neodpálí. Sharpe, vypadněte, nebo vám bude horko. Já vím, jak to spravit, uhněte. Já vás odstraním, když neuhnete. Bocová, musíte odstartovat, tak dělejte něco. Sakra, Sharpe, vypadněte. Pojďám vám, jděte pryč. Takhle se řeší problémy na ruský stanci, protože já vás i víc nezůstanu já. Jo, konečně, můžeme domů. Naskočili. Ličte! Bocová, rychle. Jen si prskej, ty parcha. Tak jo, můžeme vypadnout. Rychle, nemáme čas.
Nahoďte to, až řeknu. 2, 1, teď! No tak naberte výšku, rychle, rychle! To musí stihnout! Díky, Harry. Raketoplán mimo nebezpečí. Něco se děje. Už to měl odpálit. Blíží se k nulové bariéře. Minuta. Harry, dělejte zmáčky, nebo... Vrátíme se a odpálíme to sami. Ještě dnes, počkejte. Dane, už je to kritické. Tak zmáčkněte to. Plukovníku, dejte mu jen jednu, jedinou minutu. Zmáčkněte to, Harry. No tak. Harry to zvládne, já to vím. On neumí prohrávat. Vyhrajem, Grace. No tak! Justne, letíme domů. Rozumíme. Jo, Harry. Jsi flen. Základno vidíme vás. A je to moc hezký pohled. Nikdy jsem to nikomu neřekl, ale nesnáším lítání, takže umřít teď by byla strašná smůla. Tobě se to kecá. Já dlužím jednomu lichvářovi 100 klacků, který jsem nacpal do jedné striptérky. Vážně, to je hrozný. Základno, jdeme na přistání. Brzdný systém v pořádku, kontrola také. A jsme doma, astronauti. Kluci, ještě něco. Jsme teď hrdinové. Takže neříkejte, jak jsem tam nahoře střílel. Bude lepší to utajit, ne?
Slečna Stemperová. Plukovník Vilišar, letectvo Spojených států. Žádám o povolení podat ruku dceři nejlepšího chlapa, jakého jsem poznal. Ahoj, astronauty! Sakra! Ty můj hrdina! Miláčku, já chci dělat děti. Vítám vás doma. Harry vám něco posílá. Svoboda pro celé lidstvo. Freedom. Tak děkuji. Could stay awake just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close. Českém znění Pavel Soukup, František Němec, Michal Dlouhý, Radovan Vaculík, Jiří Prager, Lucie Zedničková, Dagmar Čárová, Michal Pavlata, Václav Vidra, Jiří Platý, Jan Schánilec, Petr Štěpánek, Tomáš Juřička, Bedřich Šetena, Antonín Navrátil, Jaroslav Kaňkovský, Jiří Ptáčník, Oldřich Vlach, Filip Jančík, Jiří Holí, Bohdan Tůma, Stanislav Lehký, Pavel Chalupa, Lucie Kožinová, Jana Altmanová, Karel Urbánek, Jan Sedliský, Karel Richter, Vítězslav Bouchner, Jiří Knot, Jiří Valšuba, Adéla Draxlerová, Pavel Soukup mladší. Zvuk Tomáš Bělohradský, Lubomír Zajíc, produkce Jaromír Šindelář, překlad Ivan Němeček. Dialogy a režie Petr Pospíchal. Pro Hollywood Classic Entertainment vyrobilo Barrandov studio Dubby.
standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blowing his horn. Already I'm so